nějaká kritéria, podle kterých hodnotíte texty vašich kolegů? Jako myslíte jako ostrý kritéria typu jako kolik mají milimetrů nebo kolik váží, to mi nemáme. To ani ne, ale spíš hlediska tí jejich kvality, toho, co od těch textů vy očekáváte. Já myslím, že každý ten text, to je platný pro jakýkoliv magazín, ale ve Forbesu prostě se to dáváme tak, že musí bavit čtenáře. Že mi vůbec vlastně jedno, jestli baví, ne, to říkám blbě, ale prostě finálně musí bavit čtenáře a musí mu něco přinést. Protože ten čtenář nám dává nejenom peníze, ale především nám dává svůj čas. A když nám dává to nejvzácnější, co má, a to je fakt čas, tak chceme, aby se u toho pobavil, něco dozvěděl, inspiroval. A takhle se snažím, aby ty texty a nebo všechny ty žánry, které v tom časopise najdete, aby tohle splňovali. To je můj primární požadavek na ty věci. Ale říkám, já mám celku lehkou úlohu, protože moji kolegové jsou skvělí novináři, takže s tím není tak moc práce. Jde vlastně o to, že když se na prostý like podívá na vaše texty, třeba na webových stránkách, tak tam občas najde texty, které zdánlivě nevypadají složitě. Jsou to nějaké obecné rady nebo rozhovory, příběhy a podobně. Tak mě zajímá, co je vlastně na tom to nejtěžší, aby ten text byl skutečně dobrý. V čem je to mistrovství? To začíná u toho autora. Ten, když si sedne na zadek a začne psát, tak už musí mít ad jedna samozřejmě dostatek informací po kupě a dvě hlavně promyšlený, jak a co chce těm čtenářům říct. Jo. Jako, tohle to on musí vědět na samém začátku. A to je na tom vlastně to nejtěžší. A to začíná s tím, jakýho autora si vyberete. Potom spolu s takhle zkušeným autorem vycizelovat a vybrousit strukturu toho článku a něco highlightovat, něco potlačit, něco vyhodit, není už tak těžký. Jo, jako musíte mít na začátku, ale to je jako ve vaření. Prostě musíte mít úplně perfektní ingredience a pak z toho dokážete udělat něco dobrýho. Jako z blbých ingrediencí neuvaříte nic, takže mě když přinese někdo jako blbej text, protože to neumí, já s tím nic neudělám. Jo, ale když mi přinesou perfektní mango a perfektní jahody a zalejvají to koňakem, na to by bylo, aby jsme to neudělali. A po těch tunách textu, co jste za tu dobu přečetl, když se podíváte i na cizí texty, vidíte tam nějaké nejčastější chyby, které vás osobně štvou? Které by u vás neprošly? To je tohle z toho, že já to si vzpomínám hlavně jako ze svého působení v těch novinách, kdy těch textů čtete ještě daleko víc, protože to je deník a to je strašný stroj na ty informace a na ty texty, to svým kolegům, šéfredaktorům vůbec nezávidím tuhle práci už dneska. A viděl jsem tam vždycky často to, že ty texty psali lidi, kteří nevědějí, proč to dělají. Že si neřekli tu základní věc, pro koho to píšu a co mu chci říct. Jo. A pak, jak říkám, s tím nic neuděláte. Jako to je pro mě to nejhorší, protože potom to řetězí další chyby, že tam nejsou informace, které by tam měly být, že nemají logickou strukturu, že jsou tam věcné chyby jedno s druhým. Jo, já myslím, na začátku je fakt ten kvalitní novinář s jasným záměrem, co chce říct. Když tyhle ty dvě věci nejsou, ten text je blbej.